A už ano taky další závodníci také. A už na taky držíme palce, dobře, na této trati. A už je na trati. Závodnice Kulhrová, připraví se do černé kombinaci. Budeme jí držet palce, ať se jí také závod povede. Poslední dvojka zakonka povede závod a již je na trati. Fandíme. Doufejme také a přejeme mu, aby se mu dobře soutěžilo, aby jel. A tady nám teďka prosím, že vás 53 Magdalena najíždí na druhého kola, na trati už je také Honza Máš.